Strana 5, prázdný čtverec, cvičení 3, přečteme si zadání. Pokračuj v řadě a vymaluj. Tak, jak budu pokračovat v řadě? Musím to nejdříve rozmyslet, jak ta řada vypadá. Pět zelených čtverečků v řadě svisle dolů, pět červených v kříži zelená. Čára, červený kříž, takže budu pokračovat takto. Zelená čára, červený kříž, zelená čára, červený kříž. Jo, už jsem to pochopil. Jdu na to. Takže nejdříve, abych mohl pokračovat, zelenou pastelku. Tak, zelená čára, je jich pět, hostiček ano, červený kříž, takže to jsou takhle tři, a v prostředku nahoře a dole jeden. A zase zelená, červená, to už zvládnete. Nepřetahujte pomalu, pěkně až do konce řádku.